Já vás vítám teda na dalším setkání sociologie. Už se nám nikdo nepřipojuje přes Zoom, takže už jsme asi plnohodnotně přejeli na režim buď tady, anebo někdy možná potom na nahrávce. Po minulé opatrnosti, kdy jsem teda nahrával v Zoomu, tak už dneska nahrávat nebudu, protože myslím si, že nahrávka pořízená v rozhlasovou a televizní laboratoří byla výrazně lepší než ta moje, takže nechme i tak. A pokud mě paměť nešálí, tak jsme minule nedokončili úplně tu prezentaci, která byla předepsaná, takže jsme, pokud si dobře pamatuju, ještě mě případně opravte, pokud by to bylo špatně, skončili u třetího základního rozporu, který v fuzovkách hýbe sociologií od samého počátku a to je rozpor mezi pojetím koncenzuálním a konfliktním, jak to nazýváme. Víme už taky, že teda typičtí zastánci toho koncenzuálního pojetí, aspoň teda v té historické sociologii, tak byli z toho francouzského v uvozovkách, sídla, zejména teda kom, který dal sociologii jméno a Dirgame, který potom, řekl bych, sociologii opravdu ustavil jako plnohodnotnou disciplínu a dal jí nějaké základní pojetí, o kterém dneska se ještě krátce zmíníme. A, a připomínám, že u Komta ten důvod, proč bych řekl, že věřil v to, že základem společnosti je teda nějaký koncenzus nad nějakými hodnotami, normami a ideemi ve společnosti, byl ten, že životně prožil opravdu mnohé dějné zvraty v té francouzské společnosti. Pokud si dobře pamatuju, umírá někdy na konci toho 18. Se někdy na konci toho 18. století a umírá tuším v roce 1857. Takže pokud mě paměť nešálí, tak uh, historici napočítali, že zažil sedm různých režimů ve Francii jo, za svého života, uh, což ve vás asi jako vyvolá možná trochu víc potřeby uh, uh, nějakým způsobem to stabilizovat. Uh, ostatně, ač Dirgému život uh, začínající ve chvíli, kdy Comte umřel, uh, tak už nebyl takhle bohatý, už to ve Francii nebylo revoluční uh, každých pár let, uh, uh, tak i tak uh, uh, vycházel v zásadě z té představy, že by Francii a mu teda obecně společnosti slušil spíš ten koncenzus než konflikt. Jinak podotýkám, že zcela originální to koncenzuální pojetí určitě není a ty tradice, které by k tomu koncenzuálnímu pojetí směřovaly, tak se dají asi vyhledat v těch myšlenkových směrech nejvíc, zejména teda u nějakých těch konzervativců. A protože tady minule padla otázka, na kterou jsem asi nescelou uspokojivě odpověděl, tak bude teď následovat drobný exkurs teda následně o konzervativní myšlení v sociologii a jeho zdrojích. Ale ještě předtím zmíním jeden klíčový rozpor, protože okolo něj se budeme taky poměrně často točit. A to je rozpor objektivismu a subjektivismu v sociologii, neboli nakolik to, co zkoumáme, je nějak napevno dáno a neměno a vlastně my do toho nemůžeme jako jednotlivci žádným způsobem zasahovat a nakolik naopak jsme my jako jedinci, v úvozovkách ti, kdož vlastně utvářejí to, čemu dneska v té druhé přednášce budeme říkat sociální realita. A tyhle si, řekl bych, jako dva potenciální krajní extrémní pojetí, to řekl bych jako Rize objektivistické a Rize subjektivistické, tak vnesli do sociologie dva ti její otcové zakladatelé a to konkrétně teda z té francouzské tradice Dear Game a z té německé tradice Weber. Já jenom připomenu to základní pojetí, my se k tomu ještě dneska vrátíme v rámci té přednášky, která se snaží vlastně zejména tenhle ten překon nějakým způsobem, tenhle ten rozpor nějak překonat Dear Game a odkazuju v detailech teda na tu samostatnou přednášku, kterou máte nahranou z té takzvané řady A, jak to mu říkáme, tak přišel s tvrzením, zkuste zkoumat něco, co je nad individuální a působí na jedince takzvanou utlačovou silou, tomu on říká sociální fakty v díle, které se nazývá pravidla sociologické metody, a to jeho zvolání je, zkuste ty sociální fakty zkoumat objektivně, to k tomu dodávám já v tuhle chvíli, a Dergem říkal explicitně: zkuste to zkoumat, jako kdyby to byly věci, zcela neodvislého z toho, co my tady teď nějakým způsobem utváříme, rozumíte, tu sociální realitu. Tak to je opravdu jako radikální objektivismus. Teď prosím nás nepodezírejte na základě tohoto zvolání Dirgema z toho, zvolání, že si neuvědomoval, že ta realita nějak vzniká tak dále, jako tom dneska ostatně budeme si vyprávět, ale prostě on řekl, Tohle to je to hlavní poslání sociologie, na tohle se takhle dívat, na nějaký ty individuální utlačují fenomény, kterým říká sociální fakty. Weber proti tomu a ta tradice, který říkáme rozumějící sociologie, nebo někdy interpretativní sociologie, někdy subjektivistická sociologie, říká, zkoušejte zkoumat jednání, jsme na výrazně nižší úrovni než nějakých nadindividuálních utlačivých sil, sociálních faktů u Emila Dergema a zkoušejte Tomu jednání jednotlivě porozumět, neboli zkuste vlastně nějak interpretačně zjistit, proč se vlastně tohle a tohle děje. Rozumějte, jednáním Weber myslel cokoliv, co směřuje typicky minimálně od jednoho jedince k jinému jedinci. Jo, takže to bylo nějaké jednání, kterému bychom dali přídomek sociální. Tak tohle je výrazný rozkol někde na začátku té sociologie, a tihle dva autoři bych řekl, že byli ti hlavní strujci toho rozkolu. A mimochodem oba se navzájem znali, jako míněno, že znali to. Svoje dílo a tak dál, takže tušili, že stojí na těch obou stranách spektra. A řekl bych, že do dnešních dob sociologie s tímhle s tím mohli by se možná říct neblahým, ale já bych řekl, že to nemá žádné záporné znamínko, dědictvím žije a nějakým způsobem se to snaží překonávat. Mimochodem celá ta druhá přednáška, tak jak za chvilku stoupíme do té prezentace, tak bude vlastně o jednom z historicky nejstarších pokusů, jak tenhle ten rozpor, to znamená jak Webra s Dirgamem smířit a v zásadě učinit z toho nějaké celo sociologické explanační schéma, to znamená vzít ten subjektivismus a objektivismus jako dvě stránky téže mince, to znamená nějaké té takzvané sociální konstrukce reality, jak tomu budeme posléze říkat. Tak a teď teda slíbený, respektive vlastně vyžádaný exkurs o konzervativismu v sociologii. Tak zcela jistě a tady dost jasně můžeme právě z toho vyčítat už právě ty myšlenky třeba těch francouzských zakladatelů toho sociologického myšlení. Ti konzervativci přišli s tím, že teda prvotní a důležitější je ta společnost, ten jedinec je něco vlastně jako podružného, něco na té společnosti jenom tak navázaného a tak dál. Protíkám, zcela opačná myšlenka než u osvícenců. Tak je nutno říct, že někteří ti konzervativci by to sně nesnášeli tu druhou větev a opačně to také platí, protože někteří byli soukmenovci z hlediska teda svých životů. Takže jedinec je opravdu něco podružného, závislé na celku a tak dál. A když bychom teď rozhraničili takové to pojetí těch velkých celků a malých celků, mluvili jsme o makro, mikro, holismu, atomismu a tak dál, e, tak určitě platí, že ti konzervativci upřednostňovali tedy nějaké ty větší celky. Ano, kolegyně se... E, Tohle je prezentace, která má pracovní název do sociologie 4. listopadu updated, kterou nemáte. E, ale protože jsem očekával takovouhle otázku, to není tak, že bych vám ji nechtěl dopřát, jo? ale přiznám si, že jsem ji zapomněl nahrát bez mučení, e, protože jsem takovouhle otázku očekával, protože byste ji možná třeba chtěli mít, byť je tam teda opravdu jenom pár slajdů přidaných, tak i e, když tak expo post ještě nahraju pod tím jiným názvem, aby se nesmazala ta stávající, protože si by nesnášel dvě prezentace pod stejným názvem. E, takže bude-li zájem o tyhle, tuším asi čtyři slidy navíc, tak je tam samozřejmě nahraju a děkuji za tu otázku. Tu otázku jsem pochopil, jakože aspoň kolegyně zajímá. E, tak jo. Uh, takže tuhle prezentaci tady ještě tak expo dostanete. Omlouvám se, to jste nestali dopředu. Uh, když se na to podíváme zase z těch uh, filozofických směrů, uh, tak můžeme konstatovat, že u těch konzervativců vlastně došlo k tomu, že odmítají takovýto jednoduchý nahlížení na toho člověka, který prostě jako permanentně kalkuluje zisky a ztráty. Mimochodem, je taková perspektiva existuje na hraně sociologie a ekonomie do dnešní dnů, říkáme ji teorie sociální směny, nebudem se jí detailně věnovat. A prostě podle bytostného přesvědčení konzervativců, prostě nějaké ty hodnoty, normy a tak dál, to je to, co je v nás a to, co to v nás ta společnost vlastně a to je to, co bytostně hájíme a nemáme nějaké snahy i jenom v fuzovkách si hrabat na tom vlastním písku. Prosím vás, Nakolik je pravdivá ta teze, že můžeme to homo ekonomiku odmítnout z té širší společenské perspektivy, je samozřejmě diskutabilní, protože si myslím, že je u spousty věcí je ta perspektiva homo ekonomiku vlastně správná. Mimochodem, ta teorie sociální směny, jak se nazývá ta koncepce, tak je natolik silná, že zejména teda jí zástupci z řad ekonomů se vyšvihli, někteří dokonce vyšvihli tak vysoko, že za to získali Nobelovy ceny. Odkazuji zejména na teorie Gary S. Beckera, který je jeden z slavných nositelů Nobelovy ceny a zastánců právě té teorie sociální směny. Tak to, aby jsme viděli teda tu druhou větev. Tak, takže teď nahlédneme teda v fuzovkách od francouzského břehu k anglickým břehům, protože ve Francii jsme teda datovali nějaké to osvícenství, tak do Anglie budeme datovat jednoho z těch nejklasičtějších konzervativců, kteří teda bezprostředně ovlivnili to sociologické myšlení. Edmund Burke, životopisné souřadnice spíš pro zajímavost a vlastně asi nejvýraznější dílo, tak aspoň jak jsem to vyčet v té historii toho konzervativního myšlení, které teda ovlivnilo ty sociologické myslitele, tak vlastně vychází bezprostředně po té velké francouzské buržoazní revoluci a jmenuje se příznačně Reflexe francouzské revoluce. No a Burk asi podobně jako mnozí v Anglii byli zděšeni z toho, co se v té Francii jako dělo. A rozhodně si nepřáli, ostatně Anglie byla že jo, konzervativní, už dlouho byla monarchie a tak dále. A teď najednou v té Francii se to měnilo pomalu každý rok, možná i častěji. A, takže a, cítil potřebu se k tomu nějakým způsobem jasně vyjádřit a jasně postavit a říct, že takhle to prostě vypadat nemá. A, takže a, nějaké ty základní teze z té reflexe francouzské revoluce jsou ty, a, že prostě a, správná je společnost, konzervativci nemění ta, která tady vždycky byla. Takže patriarchální rodina to je to, kde prostě, že nám je jasně vyhrazeno místo, Němci tomu říkají, že o 3K, Kinderkiche Kirche. My v češtině to máme trošku pozměněné, pokud to chápu, děti kostel postel. Ale to je ta jasná linka. Chcete-li prostě ženy nepatří do toho veřejného prostoru a tak dále podle tohohle přesvědčení. Pevná náboženská víra, jasná příslušnost k sociální třídě a tak dále. Prosím vás, v dnešním světě asi zcela neudržitelné teze, dokonce možná, kdybych je tady začal hlásat, tak mě pošlete na nějakou tu pomyslnou hranici Etické komise Univerzity Karlovy a budete žádat, abych už jsem nikdy před vás nepředstoupil, protože takovéhle bludy přece v dnešní době hlásat není možno. Na druhou stranu akademická svoboda je tak bezbřehá, že jsem až občas překvapen, co někteří kolegové pronesou a nic se jim nestane, takže možná bych si mohl dovolit zajít dál, ale nebudeme to pokoušet. Nicméně, a uh, Bork, stejně jako ostatní konzervativci, je vlastně zděšen z toho, co se okolo nich děje, uh, že dochází k tomu, že v té moderní společnosti tady jsou nějaké rozvratné demokratické živly, uh, uh, že jsou takové věci jako neomezené podnikání. Uh, a vlastně chybí té společnosti něco, uh, co obecně označujeme jako sociální koheze, nějaké to pouto, které drží tu společnost pohromadě. Mimochodem, Borg kromě toho, že inspiroval vlastně zejména tu francouzskou sociologickou tradici, ale potom i mnohé další navazující, a ještě chvilku počkám, ať nemáme ten záznam od popelářů tak výrazný, tak taky přišel s tezí, že společnost je vlastně nějakým takovým celistvým organismem, který teda drží na těch kořenech, které jsme zmínili. A shodou okolností Borg se v tomhle tom stal i takovým zakladatelem, možná i nechtěným něčeho, čemu pak říkáme sociologický a, a, organicismus, který teda vlastně se inspiroval mimo jiné i v biologii. V soudobé, můžete vidět inspirace třeba u Darwina, z nejvýraznějších představitelů tohle organicismu zmíním britského sociologa Spencera, ale nebudeme dál zacházet do podrobností. Aby jsme viděli, že ani francouzi nebyli imunní vůči těm konzervativním myšlenkám, tak asi nejvýznamnější Louis de Bonnet, a, vidíte, že je teda životopisně o něco později než Burke. A tady, a je to dané asi i tím, že teda psal na rozdíl od Burka francouzsky, tak to je asi bezprostřední inspirátor těch komtových tezí. Ostatně Comte to nějak nezastíral. Společnost vnímaná jako boží výtvor, takže jedinci v zásadě zcela nezajímavý. Základem života není individuální svoboda, ale něco, co je nad námi, nějaká ta nadosobní božská autorita. Jasné uspořádání společnosti versus osvícenci říkají volnost, rovnost, bratrství a kde si co si. Připomíná mi to potom, že ten 68. rok Sex and Drugs and Rock and roll a tak dále, takže vidíte, že tyhle vlny přicházejí jenom pod různými názvy. No a aby jsme teda zmínili, existuje i německá tradice sociálně vědní v tom konzervativním myšlení. Asi ty dvě nejznámější jména, tím neříkám, že možná ti největší myslitele v té oblasti, jednak teda právník von Savini a jednak Hegel z té filozofické sady. Tak to je v fuzovkách drobný dodatek, který teda v tuhle chvíli jsme jako v fuzovkách domácí úkol z minula snad naplnili zadání. A já teď zkusím skočit teda do té druhé prezentace. A tu byste teda na rozdíl z toho updateu měli mít v tuhle chvíli k dispozici v SISu. Kontroloval jsem to respektive od tam tu, jsem ji teď stahnul, takže by měla být k dispozici. A, a příznačně se tahle přednáška jmenuje sociální konstrukce reality. Kdybych dneska nebyl ve spěchu a chviličku přemýšlel, než jsem šel z kanceláře, asi přes čtvrt hodinou, tak bych tady teď asi třímal v ruce stejnou knihu Sociální konstrukce reality, protože to bude titul, který se budeme teda v této přednášce držet. Já si ji teda nebudu držet doslovně, protože ji nemám před sebou, o to tenčí půdu teda mám v tuhle chvíli. Ostatně i některé citáty, které měly z knihy zaznít, tak logicky nezazní, tak za to se omlouvám. Nicméně konstatuju, že to je jedno z velice Slavných děl světové sociologie, které paradoxně bylo psáno už poměrně dávno, pokud si dobře pamatuju, první vydání ve Spojených státech amerických bylo v roce 1966, řekl bych s takovou relativně minimalistickou intencí ustavit trošku jinou tradici něčeho, čemu říkáme sociologie vědění, vysvětlíme si, co to je a co se v té disciplíně dělá. Ale pak se z toho stal takový manifest, řekl bych, nového sociologického přístupu a taky vlastně první velice seriózní pokus, jak přemostit nějakou tu objektivisticko-subjektivistickou tenzi, připomínám danou uh, Dergeimem a Webrem. Ještě než doputujeme v fozovkách na stránky té knihy, pomyslně, já se vám budu snažit ji přetlumočit, nebo aspoň ty základní myšlenky, tak teda bude předcházet několik exkurzů. To proto, protože si myslím, že začít do vás sypat obsah té knihy bez nějakého toho historicko-sociálně vidního kontextu by nebylo korektní. Navíc taky bychom možná brzo skončili a pak by říkali, že soukup to má krátký a že by možná mělo menší výplatu a tak dál, takže z těchto důvodů možná to trošku natáhneme. Ono to pak bude mít za tou nepříjemnou vlastnost, protože v tuhle chvíli vidím, že nás čeká 37 slajdů, teda včetně nějakého závěrečného děkovacího, že to asi jako nedotáhneme dneska do konce, Ale to já mám docela rád to nedotahování. Ostatně doma říkají, že všechno dělám tak maximálně na 90%, takže bych občas jako mohl ty věci jako dělat poctivěji, tak budu se snažit se udělat poctivě, ale možná nedojí. Jdeme až k poslednímu slajdu, ale to nás nějak neomezí a příště případ mu doplníme, co bude potřeba. Jinak předesílám a vlastně měla by přijít takováhle omluva, že minulé, dnes... A příště to jsou takové relativně, řekl bych, suché teoretické exkurzy bez nějakého hmatatelného empirického materiálu, byť teda samozřejmě jsem tam zazničil nějaký příklad, ale pořád jako to není ta empirie v tom pravém slova smyslu, jak sociologie dělá své výzkumy od té čtvrté hodiny by to mělo začít být zajímavější, protože ta čtvrtá hodina bude věnovaná historii výzkumu, takže se budeme vyprávět o nějakých slavných studiích, ať už teda o těch výsledcích, tak o tom, jak se to dělalo, proto aby se trošku jako nahlídli pod pokličku, jak se ta sociologie vytváří. A potom, to znamená, od té páté hodiny už budeme sahat vyloženě na různé, různější výzkumné studie a budeme prostě tím nějakým způsobem popisovat tu soudobou českou společnost a tam by to mělo být ještě zajímavější, doufám. No. Takže pokud přežijete prvních pár setkání, zatím vypadáte docela života schopně, takže vám to děkuji, že jste sem zase přišli, tak je naděje, že teda se dožijete lepších časů, rozumíte, nějakých klidnějších přednášek, kde to nebude plné nějakých nových pojmů, které si ti teoretici někde vysnili a namalovali si z toho nějaké svoje systémy. Mimochodem, když takhle zabrušujeme do těch sociologických teorií, tak příště nás jako jeden z autorů čeká, a francouz Pierre Boudier A ten je známý tím, a dostatně to v rozhovorech i přiznával, že schválně ty své teorie psal v dost jako neproniknutelném jazyce, aby to ty běžní lidé vůbec nemohli přečíst a pochopit. Jo. A mimochodem, až se teď budeme otírat o tu disciplínu sociologie, vědy a vědění, tak zjistíme, že vlastně poměrně dlouhou dobu to vědění ve společnostech bylo relativně jako rovnoměrně distribuované. Všichni věděli zhruba všechno ale postupem doby, že se stvořila ta vrstva těch, kteří dneska by mohli se označovat jako učenci, Dneska možná by měly úplně jiné označení, ty, které následujete. To by byly ti influenceři a influencerky, ale prosím vás, v nich vědění příliš nehledejme. Říkám zcela tvrdě, já žádný influencerem nesleduju, ale jenom když poslouchám děti, tak nabývám toho pocitu. Ale v každém případě to vědění se stalo vlastně že nějakým takovým sektářským nástrojem, jak se v úzovkách od toho zbytku společnosti otrhnout a jak ze sebe udělat důležitějšího, než opravdu jsem. A to se minimálně v posledních stoletech, stáletích teda už takhle děje. Tak jo, Výjdeme z toho, a je to vlastně opakování toho, co jsme říkali před chviličkou, že teda ten hlavní rozpor, který se budeme snažit nějakým způsobem vyřešit, přemostit nebo aspoň nějakým způsobem smířit, tak bude ten sport toho objektivismu a subjektivismu, to znamená sport teda Dirgema s Webrem. Částečně budeme překonávat i nějaký ten makro-mikro rozpor, to znamená nějaký té velké společnosti a toho jedince. No, to všechno v té sociální konstrukci reality je nějakým způsobem smířený. Připomínám teda Dear Game, sociální fakty, něco na to individuální, objektivní zkoumání, Weber, interpretace, subjektivní význam, žádný objektivismus neexistuje. Aby jsme viděli dál, teda za kulisy, tak teď teda několik drobných exkurzů, které jsem teda do té přednášky vetknul. Dost výrazně ti dva autoři, kteří stvořili tu knihu sociální konstrukce reality, což jsou Berger s Lackmanem, tak se opírají o dílo fenomenického sociologa Alfreda Šuce. A Šic původem teda Rakušán, nicméně jméno samo naznačuje, že bude mít asi něco společného s židovským původem, takže poměrně prozaicky teda emigroval z Rekouska do Ameriky už se nikdy nevrátil zpět. Tak Šic byl shodou okolností učitelem Bergraf Lockmanem na New School of Social Research a jeho například poučení o tom, že každý si neseme to, čemu on říká příruční balík vědění, to znamená, každý z nás má nějaké vědomosti, které během života nasublimoval. A teď on jako nemyslel vědomosti v tom školomeckém slova smyslu, ale i ty návody, jak se různé věci dělají ve smyslu, i jak prostě má mluvit třeba s takovým a takovým člověkem a tak dál, tak tahle inspirace je u Bergra s Lakmenem, my posléze uvidíme příště ještě u Antony Gidence, který si taky tu logiku toho příručního balíku vědění vypučuje a řekl že to dneska patří k takovému zlatému fondu sociologie, to šicovský pojetí. Mimochodem Šic, kromě toho příručního balíku vědění, je asi ten sociolog, který bych řekl, že sláva bohu, obrátil sociologii na problémy všedního dne, a říká, že to nejklíčovější je, aby jsme se věnovali nějakému každodennímu životu, což bohužel ta sociologie, aspoň teda v té době, kdy Šic aktivně působil, což teda je někdy okolo té poloviny minulého století zejména, tak úplně ztrácela ze zřetele, takže bych že tu sociologii vlastně poslal zpátky tam, kam asi patří. Mimochodem, ona se od té doby zase někam už posunula a těžko říct, jestli se zase k tomu všednímu dní vrátí. No a my teď teda ještě skočíme do té svébytné disciplíny sociologie vědění, na kterou vlastně Berger s Lachmanem v tom svém slavném díle sociální konstrukce reality navazují a které vlastně vymezily jakoby nový program až se to paradoxně ze sociologie vědění přesunulo na úplně svébytné sociologické pojetí par excellence. Což paradoxně ti autoři sami, nebo respektive Berger, dal k tomu několik rozhovorů, přiznávají, že vůbec nezamýšleli, že byli vlastně překvapeni, co z toho ostatní lidé dovodili. Míněno teda zejména v té odborné komunitě. Tak něco málo teda o sociologii vědění. Tak za takovýho řekl bych, proto zakladatele sociologie vědění můžeme považovat Karla Marxe, aby jsme teda zmínili některá ta slavná jména. Od Marxe jsou ty pěkné pojmy, jako je ideologie, vládnoucí síla, nadstavba a tak dál. Mimochodem tu ideologii prostě on vnímal jako něco bytostně negativního, co vlastně zamlžuje zrak těm ovládaným a ti vládnoucí naopak tu ideologii v fuzovkách drží v ruce a díky tomu drží teda v fuzovkách pod krkem tu nějakou ovládanou třídu. Ať už to bylo někde v otrokářství ty otroky, nebo později za feudalismu ty a, podané, nebo později za kapitalismu a, nějaké ty dělníky, ale vždycky tady byla nějaká ta vládnoucí ideologie, nějaká ta vládnoucí třída, která prostě nejenom, že vlastnila to, čemu říká Marx, ty výrobní prostředky, ale vlastnila v fozovkách nebo dominantně měla vliv na tu ideologii šíření. Mimochodem, Marx se snažil, že o tohle to rozbít. Jsou známé, že o ty jeho pojmy třída o sobě a třída pro sebe, kdy nejdřív vlastně ta třída si neuvědomuje, že je nějakým způsobem takhle manipulovaná a potom, protože přijde Marx a je mu blízcí, tak se to rozkryje a je možné celou vlastně tu realitu nějakým způsobem změnit. Velice známý výrok náboženství opium lidstva, neboli náboženství je prostě ta ideologie, která těm lidem vlastně dlouho mátla hlavu a říkala jim, že je dobře, když jsou nějací ti podřízení, nadřízení a tak dál, tak tohle Marx jako zcela jasně rozkrýval, říkal, ne, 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 končíme a přecházíme do toho dalšího stádia té bezstřídní společnosti. Tak, dalším sociologem vědění v řadě, v té historické řadě, je to zpočátku vlastně téměř dominantně německá disciplína, proč to tak je, to se mě neptejte, nejsem úplně znalec jako všech těch filozofických a sociologických proudů v historii, tak byl Max Scheller a ten přišel s takovou nějakou asi dneska utopickou myšlenkou, najít nějaké čisté vědění a říká, že je nějaký velký rozpor mezi nějakým ideálním a reálným a že prostě ta sociologie vědění to, dost to musí nějakým způsobem rozklíčovat. Paradoxní je, že Scheller se věnoval té sociologie vědění poměrně krátce, tuším, že o tom napsal jenom jeden spisek, pak už o to ustoupil a Řekl bych, že vlastně ty jeho myšlenky docela zapadly, a, a tak se dneska typicky zmiňuje jenom jeho jméno a tím to končí. Ale takový pravověrný uh, otec zakladatel, a tím budeme tušit teda okolo, čeho se to uh, ta disciplína sociologie vědění točila, když do toho vstoupili Berger s Lukmanem, <coughs> uh, tak byl zejména Mannheim. Uh, a uh, ten bych řekl, že si pučil Marxe, ale přetvořil si ho k obrazu svému, to znamená třeba ten pojem ideologie byl v té Mannheimovské. Uh, terminologii zcela bez nějakých negativních konotací. Nebylo to něco, prostě, čím prostě je potřeba opít rohlíkem ty dělníky, aby prostě pracovali v té kapitalistické továrně. A, a dokonce on rozlišil, to je velice slavná trojčlenka, tu ideologii na nějaké tři úrovně. Hovoří o parciální, totální, obecné říká, že parciální ideologie je ideologie protivníka, čázní, totální, že to je celá ta ideologie protivníka obecná. To je všechno to v tom vědění, co bere i tu naší perspektivu. Nakolik je to dneska nosné, to si netroufám soudit. A jinak věřil teda v to, že ta sociologie vědění nějakým způsobem dokáže zejména ty parciální ideologie odbůrat, že nějak argumentačně dokážeme teda ty protivníky přesvědčit o tom, že nemají pravdu. A to bylo vlastně poslání té sociologie vědění. Mimochodem, když se na to podíváme jako z toho vlastně, řekl bych, selského rozumu v sociologii, tak všechny tyhle ty koncepce už od toho Marxe a potom to pokračovalo poměrně dlouho do té doby, než Berger s Lutmanem přišli, tak jako to vědění označovaly typicky jenom nějaké ty velké myšlenky ve společnosti, a to vědění těch obyčejných lidí, v úvodzovkách opravdu už na úroveň toho, jak se co dělá, jak mám zdravit a nemám zdraví, a tak dál, tak to směli ignorovali. A říkali si, tohle přece žádný vědění není. Chcete-li jinak, ta sociologie tím věděním označovala jenom to, co bylo vědění nějaké vybrané hrstky eh, eh, nějakých těch učenců. No? Tak to bylo poměrně takové elitářské pojetí. A dlouho, dlouho eh, jsme teď někde eh, na počátku 20. století, abychom historicky se zařadili. Tak přichází potom šic, jak jsme si říkali, jako někdo, kdo teda zanesl do toho nějakou tu perspektivu z té filozofické fenomenologie a při jako opravdu přišel s tou mantrou, hele, koukejte od těch velkých myšlenek trochu jít jako dolů na zem, k té každodennosti a tak dále, začněte zkoumat ty normální lidi, používá pojmy jako je přirozený postoj, zdravý rozum. Prostě zdravý rozum do té doby v sociologii neměl co dělat. Naopak sociologie se dost výrazně ohorazovala proti tomu, co by ten zdravý rozum mohl způsobit. Snažil se pochopit, jak vnímáme věci, jak vnímáme celý svět. Příruční zásoba nebo příruční balík vědění, jak bývá a překládaný ten původní výraz, to je to, co nám v vlastně tím životem, že si tahneme ten balík toho příručního vědění, vlastně pomáhá přežít. Jo? Představte si, že byste ten příruční balík vědění neměli, že byste vlastně neprošli tím procesem, o kterém posléze budeme hovořit, jako proces socializace, a vy byste vlastně v každém momentu museli vymýšlet nějaký způsoby vašeho jednání. Tak, když prostě ten příruční balík vědění máme, tak ten život máme sice nějakým způsobem typizovaný dost jasně, protože se v určitých situacích chováme, až k určitým lidem se takováme, ale máme to strašně jednoduchý. Svoboda volby možná utrpěla, ale nemusíme se v každém momentu rozhodovat. Jo. Ostatně uvědomte si, že kdybychom neměli třeba takovou věc jako jazyk, teď tuhle chvíli teda používáme české já aktivně a vy pasivně, eh, no, tak by prostě nebyla možná ani tahle jako eh, sociální realita, to znamená tahle přednáška. Jo. Takže eh, všechny tyhle, eh, jak tomu posléze budeme říkat, habitualizované typizace nebo instituce ve společnosti, eh, ty všechny uh, poznatky nám vlastně pomáhají v té sociální realitě fungovat relativně snadno. Samozřejmě ne, vždycky. Všechno, co je z toho balíku využíváme. Někdy se taky vzbouříme třeba i proti nějakým těm normám a tak dále. O tom se nás budeme hovořit, ale je to dobře. No a to, na co Šic upozornil, čím už trošku rozleptal vlastně tu sociologii vědění v tom klasickém pojetí, tak říkal, že když se snažíme porozumět tomu jednání v tom každodenním životě, tak můžeme brát motivy, aby a protože? A říkal, že ale věci, ty mají jenom ty logická vysvětlení toho typu protože, ale žádný, aby se něco stalo, tak to u věců není. Jo? Tak to je ten rozpor tý, řekl bych, vědecký racionality a tý pragmatický, možná uh, silský uh, uh, perspektivy běžných jedinců. Tak, uh, to ano? To Aha. Ne, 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 to jsem, to jsem. Zkusíme, zkusíme, zkusíme se podívat do zoomu, co je špatně. Stavíme, a to schodím schodit, ale já si myslím, že jsem se přihlásil tak, jak jsem měl. A, oh, nepřihlásil. Tak, proto můj údiv, že se nikdo nehlásí. Tak se všem o co mluváme. Aspoň budu mě víc koukat na nahrávku. Jinak děkuji teda za to, že jsme na to takhle přišli. Tak veličku, chviličku pauza, aby jsme teda přihlásili všechny, kdož budou chtít přijít a těm se omlouváme za chybičku ve spuštění. Tak ještě jednou dáme share screen. Tak ještě jednou omluva za to, že jsme začali bez vás, ale zjevně jsem tady stisknul špatné tlačítko v Zoomu. Tak v tuhle chvíli budeme ještě asi párkrát přijímat, ale jinak a to asi odsunu tady na stranu. A uděláme ještě drobný exkurs další, který trošku zase jako nám vyjasní to, jak na tom byli ti učenci a jak vlastně filozofie, protože sociologie nahlížela na ty učence. Tady se ocitáme někde na hraně disciplín. Filozofové teda budou samozřejmě přesvědčeně tvrdit, že to, o čem se bavíme, je filozofie vědy. Sociologové budou tvrdit, že potom v momentu už vznikla sociologie vědy a filozofie vědy nebyla potřebná, ale tak to jsou jako nějaké jazykové hrádky. V každém případě my teď krátce projdeme takovou stručnou historii filozofie vědy. Jinak prosím vás, je to opravdu asi troufalost, jednak se tomu oboru nevěnuju a jednak typicky, když se ten, ten obor vyučuje, tak to bývá typicky semestrální kurz. Tak to je jenom, aby bylo teda jisto, že my to vezmeme tak jako hodně z rychlíku. Tak. A já řeknu, že filozofie vědy odkazuje zejména teda na tu novodobou vědu, jo? to znamená na tu, co vznikla v osvícenství a potom se dál rozvíjí. A zejména z počátku se ta filozofie vědy orientuje k tomu, jak fungují ty přírodní vědy. Jo? když bychom se zjednodušeně zeptali, co to je ta filozofie vědy, tak je to vlastně pokus podívat se na to, jak se ta věda dělá, anebo případně někdy, Tomu bychom řekli asi deskripce cizím výrazem, aby jsme to měli takový jako sofistikovanější. A nebo někdy dokonce ti filozofové vědy mají pocit, že mají předepisovat, jak se ta věda má dělat. Tomu bychom řekli preskripce, aby jsme měli nějaký výrazy. Deskripce není preskripce. A, tak. A, a někdy na počátku 20. století se začínají formovat teda právě třeba ty první preskripce toho, jak ta věda má správně vypadat, případně ty popisy sofistikovanější, jak ta věda vůbec reálně vypadá. A já jenom připomenu, že vlastně už u Komta, to znamená toho, kdo stvořil sociologii jméno a kdo přinesl nějaké ty první myšlenky, tak se dokonce takový první filozoficko-vědecký myšlenky objevují v těch slavných třech stádích, kde říká, že je to nějaké teologické, metafyzické a pozitivistické stádium, odkazuju v detailu teda na přednášku věnovanou Komtovi. A my teď krátce teda projdeme tu filozofii vědy, aby jsme teda věděli, vlastně v jakém intelektuálním klimatu se ocitali Berger s Luckmanem, když začali tvořit tu svoji vlastně sociologii vědění, respektive částečně možná i sociologii vědy, i když tu jenom kratičce bych řekl. První výrazná skupina, označovaná jako vídeňský kroužek, ne nadarmo, asi podle toho, teda, kde se potkávali ti autoři a že to byli Rakušani, několik men teda máte v té závorce, a ten vídeňský kroužek měl docela jasno, jak by ty vědy měly vypadat. Říkali, jasné je mít pro vědu nějaký jeden jazyk, nějaký formalizovaný jazyk. Brali si zejména vzor v tom, jak vypadá formální logika. Říkali, musíme všechno nějakým způsobem roškatulkovat na výroky a ty výroky se pak dají uvěřovat. To je přece v té logice úplně jasný a nějak jinak, že se ta věda dělat nedá jakákoliv. Výroky prostě jsou buď pravdivý nebo nepravdivý, to je jednoduchý. A přišli s myšlenkou verifikace. Chceme ověřovat a to, co se ověří, tak je ta věda, která funguje a to je to standardní. Když bychom se na to podívali z hlediska toho dělení na induktivní a deduktivní myšlení, tak tohle je typická ukázka toho induktivního myšlení. Z nějakých kousků, z nějakých drobných důkazů usazuju na to, jak vypadá teda nějaký ten celek. Mimochodem, první, kdo to spochybnil a s tím vídeňským kroužkem byl poměrně výrazným kontaktu, s myslím intelektuálním, tak byl Sir Popper, který říkal, hele, takhle se ta věda opravdu jako dělat nemá, takhle by se dělat neměla. Takže v fotovkách v historii, filozofii vědy přecházíme teče krátce k poprovi. Autor teda mnoha děl, nejenom věnovaných teda filozofii vědy, ale i řekl bych tomu, čemu bychom obecně mohli říct nějaký takový myšlenkový otevřený směr. On ostatně hovoří o takzvané otevřené společnosti, kde by teda neměly být nějaká tvrdá pouta, nějaké věci jiné než nějaké demokratické principy a tak dál. No a v té oblasti filozofie vědy říká Popr, že by věda jenom fungovala tak, že bude schromažďovat nějaké jednotlivé empirické evidence a z nich indukovat nějaký ten selektu teorie, to se mi moc nezdá, to se mi moc nelíbí a to je dost dřina. E, možná bude dobrý, když ta věda bude uplatňovat spíš ty deduktivní přístupy, e, to znamená na teorii. teorie, z té teorie budou plynout nějaké důsledky a na rozdíl od toho ověřování, říká Popr, bude lepší spíš ty důsledky popírat nacházet prostě empirické fenomény, které jsou v rozporu s tím, co ty teorie tvrdí. Čím víc v fotovkách najdete těchto z těch rozporných momentů, tím asi větší pochybnosti budete mít o nějaké ty teorii. Mimochodem, aby jsme připomněli, že historický příklad, onom pak, řekl bych, výrazně udělali ještě slavnějším další filozofědy, o kterém krátce potom promluvíme, Thomas Kuhn. Tak prostě, když jsme tady měli, že jo, na začátku nějaké to paradigma vědy, které označujeme jako newtonovská fyzika, a ten Newton prostě vyprávil o tom, jak to funguje s těma silama, rychlost a tak dál. A pak přišel, že jo, někdo troufalý jako Einstein a začal říkat, hele ty, mně se to moc nezdá, jako, když se blížíte té rychlosti světla, tak jako ty rychlosti už se jako fakt nesčítají a větší rychlost než rychlost světla nedosáhnete a tak dál. A teď jako ty první fyzici říkali, hele, do toho Einsteina, jako ty, on nám bylo z s Newtonem docela dlouho dobře, nech to bejt. Ale pak postupně, ať už teda z hlediska nějakých teoretických odvození, tak i z hlediska nějakých empirických důkazů se ukazovalo, že vlastně on ten Einstein možná má trošku pravdu a takhle postupně se to drolilo. Tak to je to, na co poprvé upozorňuje, že takhle to nějak funguje, že ty falzifikaci prostě běžně v té vědě dochází. Zároveň teda poprvé byl bytostně přesvědčený, že to naleptávání je velice postupné a že nedochází žádným revolučním krokům. V tom se výrazně liší od toho následujícího autora, o kterém promluvíme, což bude Tomas Kuhn. Takže když přejdeme do toho dalšího slajdu. Uh, tak uh, Tomas Kůne je oslavné dílo, tuším prvně datováno z roku 1962 to vydání, uh, které teda máme i v češtině, proto teda zvolím ten český název, ale doslovný překlad originálu, struktura vědeckých revolucí. Tak vlastně podobně jako poprv přichází s tím, že ta věda nějakým způsobem uh, takhle jako selhává, selhává, Jenom uh, Kuhn říká, že je to daleko, daleko radikálnější a že dochází opravdu k takovým historickým předělům, proto tomu říká vědecká revoluce, kdy prostě o toho jednoho přístup, on tomu říká vědecký paradigma, se přechází k tomu jinému přístupu. S tím, že říká, tady to máte stručně rekapitulováno v té trojodrážce, že věda vždycky prochází jedním ze třech stádí. Nějaká, kdy ještě vlastně věda moc není, to je stádium takzvané předparadigmatické, se člověk téměř zlomí jazyk, než to vysloví. Potom je stádium něco, čemu říká stádium normální vědy. A potom přichází opravdu to zpochybnění a ta vědecká komunita řekne, ne, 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 Newton všechno špatně, vyhoď toho z okna se všema těmi dovozením a tak dál, pomyslně samozřejmě to učení a pojďme k Einsteinovi. Ta relativistická fyzika na tý něco je. Prosím vás, je na ní tolik, že ji valná většina lidí nechápe, zejména na rozdíl od té newtonovské, ale určitě při rychlostech blížící se rychlostem světla funguje Einsteinovská fyzika daleko lépe než newtonovská, o tom jako není pochyb. Takže přichází stádium revoluční a jedno paradigma, se li nějaký ten jeden vědecký přístup je nahrazen tím druhým. Je to dost taková jako drsná varianta té poprovské teze. Aby v tom nebyli sami poprskůném, tak Lakatoš se nějakým způsobem snažil smířit tyhle si dvě perspektivy. Odkud bere tu revoluci? Od poprasy bere to, že ty věci se chovají docela racionálně a vybírají si teda typicky nějaký ty uh, teorie, které jsou opravdu lepší, to znamená, že nejdeme postupně uh, směrem k horšímu. Uh, mimochodem, že uh, tady asi je místo, že jo, na vtip, že uh, je takový ten klasický vtip po fotbalistech, že, že kde říkají, no, zdá se mi, že každý rok máme ty fotbalisty a horší a horší a teď jsme si vybrali už ty z příštího roku, no. tak uh, u věců to nejspíš teda platí uh, obráceně, takže uh, uh, máme uh, čím dál tím lepší a lepší. Uh, Lakatoš uh, jinak na místo pro to, aby se odlišil, tak, tak prostě bílá vědě volí jiný pojem a hovoří o tzv. výzkumných programech. Mimochodem, pak korunu všemu tomu filozofování filozofování, sociologizování okolo vědy, to se nacházíme někdy v 70. a 80. letech, nasadil rakouský filozof Paul Feyerabend, který teda zpočátku se tvářil jako, že to dobrý, že to nějak rozvine. A pak řekl, hele, je to, to úplně jedno, v té vědě si každý dělá, co chce, ale což přišli s tezí, že bylo úplně optimální, kdyby vědcům přestali dávat peníze, protože by se možná mnoho vědy jako, a, a, mohlo škrtnout a byli bychom možná klidnější jako společnost. A taky říká, a, říkáme tomu metrologický anarchismus, on k tomu přidává i ten anglický výraz Anything Goes. Všechno, a tak jak se zkoumá, ty způsoby zkoumání, ty metrologie jsou stejně validní, nedá se rozlišit, co je správně a co je nesprávně. A, to je pro popra, kdyby teda měl možnost se k tomu vyjádřit, asi naprosto nemyslitelná teze třeba. Tak jo. Tak tím jsme si teď jako uspořádali a dostali se někam až do 70. let takový myšlenkový toky, jak to bylo s tou vědou, věděním, jak se na to nahlíželo, ať už sociologie, filozofii. A teď teda nastává ten pravý čas, Máme na to uh, krásných 30 minut, uh, aby jsme si teda pověděli o té sociální konstrukci reality. Uh, už ten sám název češtině uh, je trošku diskutabilní. Jo. Kdybychom tady teď měli tu knížku, uh, to je český překlad, která tedy leží opatrovejš uh, v mý kanceláři, tak bychom mohli nahlídnout, je tam nějaký drobný doslov překladatele, kromě teda ještě potom tuším komentáře docenta Marady z A, ten doslov překladatel říká, že vlastně to Social Construction of Reality, jak zněl ten původní název, byl vlastně nějaký trošku pro překladatelský oříšek i v tom základním trojslovu toho názvu. Jo? Protože social asi česky nebude typicky překládáno jako sociální, ale spíš jako nějaký společenský. A abychom vlastně nahlídli na ten myšlenkový proces, který v té knize vlastně je a na tu základní myšlenkovou, řekl bych, triádu, která v tom SKR se vyskytuje, tak i ti kdož se podíleli na tom překladu, usoudili, že ten překlad společenský by měl možná trošku blízko významově k nějakému celospolečenský, takový ten celistvý, holistický makropohled, ale to není ten pohled, který ta sociální konstrukce reality, e, respektive ve valné většině případů, který by razila. No, proto zvolili to výraz sociální. No a i to slovo realita je v češtině vlastně takový jako trošku ne úplně vlastní, asi bychom řekli skutečnost, ale pak by to bylo společenská konstrukce skutečnosti a bylo by to možná dost komplikovaný, takhle je to docela takový jako jasnější. A, a nemluvím o tom, že i ta konstrukce by možná mohla znít jinak. Mohla by to být třeba nějaká stavba, budování nebo něco podobného. budování by asi odkazovalo nějaký tradici z 50. let a mělo by asi úplně nějaký konotace a tak dále. Jo? Takže e, i ti, kdo se podíleli na tom překladu, dost uvažovali nad tím, aby vůbec tím základním názvem to neposunuli, aby vlastně jako to poselství té knihy, a teď už asi tušíme, jaký základní poselství knihy, e, základní poselství knihy asi to, že my jako lidé nejspíš nějakým způsobem přispíváme k tomu, jak vypadá ta realita. To je v fotovkách ta první část. Vidíme pak, že to nějakým způsobem zarámujeme nějakýma vznosnýma pojmami, kterým budeme říkat objektivace, externalizace. No ale pak taky, když se něco takového vytvoří v té společnosti, tak se to pak musí taky přenést, optimálně třeba na ty další generace, a pak to teda musí někdo navstřebávat v tomhle procesu, pak budeme říkat internalizace. Takže teď těchto pár větách jsme si vlastně řekli všechno, takže teď už kdo chce jít, tak může, protože všechno ví. Samozřejmě chápu, že mi řeknete, že příště bych to měl říct během první dvou minut, abyste mohli nevodit. Tak dneska se omlouvám, že jsme s tím čekali poměrně dlouho, až teprve v 50. minutě zazněla hlavní myšlenka přednášky. Tak budeme se snažit příště být stručnější a rychlejší. A já teď jenom zmíním, že teda ti autoři, kteří se na tom podíleli, tak byl teda jednak Peter L. Berger, který primárně se věnoval vlastně historickým fenoménům sociologii, potom poměrně výrazně, zejména po tomhle tom spisku sociální konstrukce reality, konvertoval zejména k sociologii náboženství, ale paradoxně z té perspektivy právě té sociální konstrukce reality, takže bych řekl, že tomu byl věrný. A Thomas Lackman, tam je samozřejmě teda překlep, není to fenomenolog navazující na lakmena, ale na šice, jo? tak za to se omlouvám, že jsem si ne všem překlepu. Jinak oba se teda potkali v New Yorku na té New School of Social Research. Několik společných učitelů, včetně šice, je určitě formovalo. Oni taky férově teda na začátku té knížky přiznávají ty myšlenkové inspirace, Řekl, že ta knížka je opravdu intelektuálně velice poctivá. Mimochodem, oběma nebylo ještě příliš, když tu knížku napsali, pokud se dobře pamatuju, tak Berger byl ročník 29, rodilý a pokud si dobře pamatuju. Lakmen, pokud si dobře pamatuju, byť teda Rakušan původem, tak ale narodil se tuším v chorvatském zábřehu o dva roky dřív, v roce 27. A to znamená, že někdy před čtyřicítkou, když jsme to vyjádřili obrazně, napsali velice slavnou knihu, která do dneška je výraznou inspirací pro to sociologické uvažování a je to jedna z plnohodnotných sociologických perspektiv. Znovu říkám, někteří to asi nezamýšleli, nebo aspoň teda tak to tvrdil Berger v mnoha následných rozhovorech. Tak, další ještě inspiraci, kterou autoři přiznávají a proto ji teda tady zreplikujeme, je inspirace z disciplíny, který teda říkáme antropologie, měno té sociální a kulturní antropologie, nezajímá nás to, jak měří kosti a tak dál, to znamená ta fyzická antropologie. A například antropolog Elena, ale víc těch antropologů zdůrazňuje, že člověk je takový jako O, trošku chudinka, když to vyjádříme obrazně, který by asi měl prostě problém v tom přírodním prostředí přežít. Jo? Ostatně nevím, nakolik kolik jste občas zahlídli že jo, v masmédích takové ty zprávy, že jsou borci, že jo, který vzou, přelezou že jo, nějaký ty zábrany a zkoušejí, jestli běhají rychleji než gepard, tiger a tak dál. A ve většině případů se znají jako i ty jako relativně solidně atletické jako vybavení jedinci, že prostě fakt nemají šanci. Jo? Takže Tahle sta člověka je opravdu neodiskutovatelný fakt, ale člověk měl asi to štěstí, mohli bychom říct, že možná planeta měla tu smůlu, když bychom se na to podívali z environmentální perspektivy, že byl schopen si vytvořit takovou svoji alternativu toho přírodního prostředí, kterou nazýváme kultura. Ostatně někdy se opravdu říká, že o té kultuře, že to je vlastně umělá příroda. A ty v součástky té kultury, který nazýváme instituce, ostatně s tím pojmem operují e, i Berger s Lukmanem, protože to jsou relativně e, klasické pojmy sociologi. E, tím jsme vlastně překonali tu svoji fyzickou nedostatečnost a nějakým způsobem e, si pomohli. E, o institucích jinak odkazuju na samostatnou přednášku, e, která teda je v nahrávkách. A e, to, e, co si v fózovkách vlastně položili Berger s Lukmanem jako tu základní otázku té sociální konstrukce reality je, odkud se ty instituce berou, jak to vzniká, jak je možný že ty instituce, jako je třeba prostě tady nějaký to univerzitní vzdělávání, to jste součástí, že jo? A ty instituce vzdělávání v tuhle chvíli, že fungují a že berete jako něco jasně objektivně daného a nevnímáte to, že to vlastně nějakým způsobem stvořili lidé. No, teď můžete přemýšlet třeba o tom, když jste byli malí, jak vám třeba servírovali rodiče, že jo, postupně vlastně jazyk, a vy jste o tom jako nepochybovali. Prostě, kdyby vám rodiče ukázali tohle, kdyby to můžete doma měnit projektor, tam musíte říct, že to je ovladač, a vy byste jako nespekulovali, to je prostě ovladač. Ale je zcela jasný, že na tom se musel někdo nějak domluvit, že tomu budeme říkat ovladač, a kdyby se nedomluvili nebo domluvili jinak, tak byste tomu říkalo nějak jinak. No, že to je opravdu nějaký ten náš výtvor. To je vlastně jako základní myšlenka té sociální konstrukce reality. Tak. Na začátku té knihy je něco málo poznámek teda o tom vědění, jak se utváří to vědění a klíčový je, a to je jako základní zvolání, tuším, že někde v okolo 25. stránky té knížky, že říkají ti autoři, hele, až do posava, sociologie vědění, vy se exkurs na začátku dneska, se věnovalo opravdu tomu vědění té úzké hrstky lidí, který prostě, jako si říkali, učenci a tak dál. Ale my musíme, pokud chceme seriózně to sociologie vědění dělat, ji musíme udělat o vědění všech, což je drastické rozšíření, ale řekl bych taky taková trošku rehabilitace té sociologie vědění e, směrem k tomu selskýmu rozumu. Tak. E, Protýkám že opravdu původní intence autorů byla: zkusme nějakým způsobem upravit sociologie vědění, což byla vlastně nějaká, nějaká malá drobná popelka v sociologii, ale stala se z toho vlastně celosociologická perspektiva, což bylo velký překvapení. E, tak tady máte vlastně ten citát, dokonce já jsem ho tady přepsal, strana 21. Sociologie se musí zabývat vším, co je ve společnosti považováno za vědění, aby jsme teda ocitovali ten český překlad. Tak tímto už nelitujeme teda knihu, protože ještě jeden citát tam bude a to jsou ty dva nejdůležitější, který potřebujeme. Tak další, co autoři hned na začátku zmiňují, a řekl bych, že to je shit par excellence, rozumíte, že přetlumočili teda toho svého učitele, tak hovoří o mnohých realitách, ve kterých žijeme. Jo, tak jednak máme nějaký svůj svět, ve kterém žijeme. Každý z nás má prostě nějaký svůj svět a ty ostatní prostě do něj nepouštíte, nebo možná někoho z nejbližších do části, ale prostě každý z nás má něco takového. Máme pak svět blížních, prostě s těma svými blížníma se o něčem bavíme a tak dále, něco s nimi sdílíme. Podle šice existuje i svět předchůdců a následovníků, existuje svět snů, kde jsme taky typicky sami. Ale už Šic a Berger s Lechmanem to jenom opakují, říká, že jeden ten svět, jedna ta realita je nad všemi a to je takzvaná realita každodenního života. Znovu říkám, obracíme se tady na to, v čem pořád tady jsme, teď a tady. A je to to, co já sdílím s ostatními. Takže to není ten můj svět, kam nikoho nepouštím, ale to je to, co sdílíme spolu a máme pocit, že to vnímáme zhruba stejně. Samozřejmě, pokud žijete v partnerských stazích a tak dále, tak tušíte, že to stejné vnímání je asi to nejsložitější, co může nastat, takže s tou intersubjektivitou je to značně vachlaté, ale prostě snažíme se nějakým způsobem o to, aby jsme nějaký ten každodenní život měli takhle nastrukturovaný. No a začneme teda s prvními pojmy, se kterými Berkeley s Lackmanem operují v té knize a jedním z těch prvních pojmů a těch výkladů, které se k tomu pojí, tak je spojen s něčím, čemu oni říkají objektivace. Říkají, že člověk, a nakolik je to u jiných živočišních druhů, si netroufám soudit, nejsem biolog, je schopen nějakým způsobem něco vyjádřit, něco s ostatními sdílet a těmi vyjádřeními samozřejmě případno ovlivňovat potom nějaké to další jednání těch ostatních jedinců. Například Berger s Lakmanem tam zmiňují, že třeba hněv Můžu objektivovat jednak tak, že v tváři teda se zatvářím tak, jak se tváříme hněvivě, tady třeba v tom našem středoevropském prostoru. No a nebo jednoduchá objektivace je, že vytáhnu nůž, pistoli nebo cokoliv, co mám v kapse, a tím si myslím, že ten můj hněv je relativně jasně objektivně seznatelný pro ty okolo mě. Ještě objektivnější by bylo, kdybych třeba ten nůž po někom hodil nebo tu zbraní po někom vystřelil. Prosím teď vás nevyzývám že k takovýmhle jako akcím, ale to, co je ve mně, to subjektivní, já dám takhle jasně na a je to jasně deklarováno. A právě díky těm objektivacím, neustálým vlastně objektivacím mezi námi, je možný ten každodenní život a ta realita nějaké to sdílení. Jinak nejčastěji z těch objektivacích využíváme nejrůznější znaky, a tím nejklíčovějším znakovým systémem je určitě jazyk. Jo? Takže bez něj jsme byli tak trošku asi víc na hraní, než jsme s tím jazykem, ale samozřejmě i jiné prostředky objektivace máme k dispozici. No a když se nad tím jako zamyslíme, jak to všechno vzniká, na tom jazyce je to možná jako nejjednodušší rozklíčovat, no tak i ten jazyk na začátku asi musí vznikat tak, že ti dva jedinci se musí nějakým způsobem za pomoci těch svých objektivací domluvit na tom, že prostě něco bude něco znamenat. Jo? Je to známé v lingvistice nejvíc teda od Sasíra, že přiřazování těch jednotlivých významů k těm jednotlivým zvukom malebným vlastně vyjádřením je celá arbitrární, není to prostě nic pevně daného, takže prostě to, že tomuhle říkáme ovladač, na tom se museli opravdu na začátku aspoň minimálně dva lidé možná o něco víc shodnout a díky tomu teda v češtině máme tohle slovo. A my... Skrz ty objektivace to dáme dohromady, minimálně dva se shodnou. No a my taky teda díky tomu, že máme tyhle ty objektivace, ještě pak tam víc typizovaný pro určitý situace a pro určitý lidi, tak se nám výrazně zjednodušuje ten manévrovací prostor. Jo? Teď si představte, že bychom se o tomhle dohadovali, co to je, a nebylo proto to slovo, jo? tak to by jako bylo komplikované. Ostatně, kdybychom teď třeba zkusili přepnout do nějakého jazyka, jo? aktuální jazyky, že jo, teď jsou ukrajinština s ruštěnou, že jo, který bychom se měli učit, protože nevíme, že jo, jak vlastně ten konflikt dopadne, tak tak předpokl... Že uh, uh, Ukrajinština a ani ruština nám je vlastní vlastně těžko by jsme se dohadovali, A možná, že tady máme nějaký rodilý omluvčího, uh, jak bychom tomu řekli. No, tak kdybychom byli najednou v ukrajinštině nebo ruštině byli bychom na hraní. A stejně tak, kdyby jsme byli mimo jazyk, tak bychom byli na hraní. Tak. Uh, a pojďme teda teď k tomu, jak teda Berger s Lakmenem líčí ten vývoj těch institucí. A začněme od toho asi nejslavnějšího, to je trojčlenka, která teda v jednoduchých slovech vypadá tak, že to je externalizace, v Česky bychom asi řekli nějaký zvnějšnění, objektivace, to už jsme viděli, stane se to nějakou tu objektivní realitou, která je pro všechny ostatní nějakým způsobem vnímatelná až po ten proces na konci, kdy tahle nějaká stvořená realita, proto teda sociální konstrukce reality, je potřeba ji vepsat do těch fotovkách hlaviček těch nových členů společnosti, neboli, jak praví teda to poslední slovo, internalizovat, chcete socializovat, což by asi mohlo být vnímáno tady jako synonymum. Ostatně na té stránce 64 českého překladu, a to je nejslavnější trojčlenka, jo, to se cituje téměř ve všech sociologických učebnicích, je vyjádření těchto těch tří procesů, který teda tu SKR knihu lemují. Společnost je výtvorem člověka, neboli my jsme spolutvůrci té sociální reality. Společnost se potom, když ji stvoříme, potom, co se na tom dohodneme minimálně ve dvou jedincích, stává něčím, co můžeme označovat jako objektivní realitu. Zmá ostatní o tom ani moc nepochybují, vnímají, takhle to je. A potom ale musíme v fozovkách natlouct tuhle objektivní realitu do těch hlaviček těch nebojích dětí, který zpočátku o společnosti a tak dále nic nevědí, neboli člověk je výtvorem společnosti, to je závěr téhle trojčlenky. takže ať už v těch třech výrazech nebo v těchhle třech, třech výrocích je vlastně skoncentrovaná ta základní myšlenka sociální konstrukce reality. Pokud si nebudete pamatovat nic víc, tak tohle je opravdu to základní poselství, který v tom SKR je. Aha. Pojďme si teď detailně říct, jak to teda Berger s Lackmannem líčí reálně, že to probíhá. Tak říkají, že když by žádná instituce a žádná ta objektivní sociální realita ještě nebyly, dejme tomu, že by byly prostě na světě dva první lidé, tak by i pro tyhle ty první lidi asi bylo šikovný aby dělali něco pořád opakovaně stejně, když už jim to třeba jednou osvědčilo. No, to je to, čemu říkáme habitualizace. A ten člověk, když prostě něco nějak dělá, tak si říká, hele jo, tohle je dobrý, jinak už to dělat nebudu. No, takže kdybychom teď byli Robinson Crusoe na pustém ostrově a, potřebovali si postavit loď, tak tak bychom prostě nějak začali a řekli bychom si, hele, tohle jako vede k cíle a kdybychom pokračovali. Že kdybychom každý den, já nevím, brali jiný materiál a vytvářeli si jiný nářadí a tak dále, bychom si žádnou loď neskonstruovali. Ostatně Robinson Crusoe, i když loď udělal, tak mu to stejně nebylo k ničemu, ale tak to už je zase na jiné vyprávění. Takže vytváříme nějaký takový proces, tak to dělám já ta habitualizace, stejně pak jako ty velké instituce nad tím, který vznikají, mi prostě zjednodušuje ten svět voleb na jednu jedinou cestu, jak se ta věc dá dělat. Podobně, jako je to v nějakých těch jednání, tak to bude i v tom jazykovém projevu. Prostě když tomu začnu říkat ovladáč, tak to prostě pro mě bude vždycky ovladáč a budu to mít jednoduchý s chodou kdybych tomu sám říkal ovladač nebyl další člověk jako na světě, tak bych asi měl trošku možná psychické obtíže, ale třeba i to by šlo. No, takže ta habitualizace je prvním krokem. No a teď optimální je, když by byly teda aspoň ti dva jedinci, ale samozřejmě i v té širší společnosti, kdyby ty habitualizace byly podobné u těch víc jedinců a ti jedinci napříč se shodli, že takovýmhle způsobem v těchto situacích a tak dále se dělá tohle, tohle. Nebo že tomuhle se říká ovladač. Jo, takže to je ta institucionalizace, popsáno slovníkem Bergera s Lukmanem, vzájemná typizace habituálních činností. Ne už takhle to dělám já, nebo takhle tomu říkám já ovladač, ale my tomu tady říkáme ovladač. Jo, takže to je vznik nějaký té institucionalizace prosím vás, ohledeče fakt jako blbej příklad, ale prostě takhle vznikají vlastně veškeré instituce ve společnosti, nějaký rodiny, uspořádání, jak se předává vědění a tak dále, tak dále. to je prostě opravdu celý ten základ vlastně toho, čemu říkáme teda ta společenská realita. Takže já to nějakým způsobem pojmenuju, no a musím to dát nějak jako navenek najevo. Proto teda přichází ten druhý proces, o kterém jsme hovořili, ta společnost jako ta objektivní realita. Když se vrátíme tady k těm citátům, tak jsme teď u té druhé věty, společnost je objektivní realitou, u té objektivace. Musím to teda dávat nějak navenek. A co je to nejkouzelnější, že v rámci toho procesu objektivace jsme my jako lidé spolutvůrci té sociální reality schopni zapomenout, že jsme to vlastně vytvořili. Jo, to je jako geniální finta. A jsme toho možná nebyli schopni, tak bychom se možná z toho zblázili. Bychom se pořád říkali, a musí to být opravdu takhle, a nemá to být jinak a tak dál. Ale tyhle otázky typicky nepřipouštíme. Ostatní někteří, kteří je připouští, jak se z toho opravdu potom třeba definitivně zblázní. A ti ostatní jako si žijí v relativně jako klidném světě, který teda nazýváme objektivovaný. Jo, takže jsme schopni zapomenout na to, že ty instituce jsou naším výtvorem a jsme schopni si říct, jo, takhle to je, takhle to děláme a prostě takhle to bude a nebudu žádným způsobem to měnit. Tohle, že to bereme v fuzovkách jako něco pevně daného, tak to v nás vyrůstá teda od toho raného dětství v tom procesu, který můžeme označovat jako internalizace nebo případně socializace. Tam nám to taky servírují jako nespochybnitelný pravdy. My pravda trošku revoltujeme, trošku víc potom nějakým tom pubertálním období a tak dál. A nakonec si řekneme, jo, jo, ono to vlastně jako funguje a zjednodušuje nám to život. Mimochodem, typicky, když jako se teď lehce otíráme o tu internalizaci nebo socializaci, tak typicky, že jo, se ti mladí opravdu bouří, je to nejenom jednotlivě, ale dost často i v nějakých skupinách, že jo, jsou ty různé jako revoluční pokusy a tak dál, neozměňovali jsme, že jo, třeba ty 60. leta a tak dále. A ve válný většině případů ale nedojde k nějaký úplně totální transformaci té reality, ale může. Jo. Mimochodem, pro tu společnost a pro ty instituce je tohle nějaký bouření se velice nebezpečný a musí mít systém něčeho, čemu sociologii říkáme sociální kontroly, a aby se prostě ten systém těch institucí a tak dál zmáta sociální realita nezhroutila. Proto existují, ať už nějaký formalizovaný, tak neformalizovaný tresty a tak dál ve společnosti, proto, aby k tomuhle nedocházelo. Protože to, že by pořád se to jako převracelo, to by asi taky nebylo úplně optimální. To, že se ta realita vyvíjí, že se lehce redefinuje, to je celá běžný. Ale kdybyste ji prostě úplně převraceli pořád každých pár let, tak to by asi nebylo k žití taky. Tak jo, když už se teda něco objektivně vyjádří a lidé se na něčem shodnou, že takhle se ty věci dělají a tak dál, začnou to ty nebohý dítka, teda potom postupně přejíme, tak se o tom pak posledně, posledně budeme bavit. V tom posledním třetím kroku, ty internalizace nebo socializace, tak je taky dobrý, zejména teda pro to předávání těm dalším generacím, aspoň tak to líčí Berger s Lakmenem, vymyslet, jak jim to vysvětlit. Chcete-li cizím výrazem nějakým způsobem legitimizovat, že takhle my to děláme, že tomuhle říkáme ovladač a neříkáme tomu nějak jinak. No, takže zejména pro ty, co přijdou, bude potřeba to nějakým způsobem vysvětlovat. Ostatně, že jo, děti mývají, že? Jo, tuším okolo třetího roku věku, že? Jo, takovýto proč období, který bývá pro tatínky a maminky dost smrtelný. Teda, když bychom hovořili z perspektivy současné české rodiny, tak spíš pro maminky, protože tatinci už ve třech letech věku nejsou, že? Jo. A někteří nejsou od začátku nebo nejsou jasní, ale dost často teda nejsou s těmi dětmi. V každém případě. Na to se snaží ti rodiče vysvětlovat a dost často, že jo, když už je rodič unaven, tak přichází prostě to tak je. No, tak to je samozřejmě jako smrtelný argument, který možná ve třech letech věku ještě zabere, zejména když mu přidáte nějaký fyzický důraz. E, prostě nás fyzické tresty jsou už zapovězeny v e, současné české společnosti vůči dětem, e, e, ale později to takhle fungovat nebude. O, takže ty legitimizace jsou velice důležitý, e, zejména proto, aby vám pak fakt nevznikly nějaký ty revoluce a totální jako e, revize e, té sociální konstrukce reality. E, tady e, máme teda e, několik těch v úrovní, jak to Berger s Lukmanem popisují, že můžou ty legitimizace probíhat. Konkrétně oni popsali čtyři různé úrovně. Tak ta nejjednodušší, o který jsme se už vyjádřili, takhle se to dělá, ta je vlastně jako implementovaná v jazyce. A pro ty malí děti to může možná stačit, zejména s nějakým důrazným varováním, že vařečka je v pohotovosti. Uh, uh, druhá v fozovkách, úroveň o něco vyšší té legitimizace, která zejména v těch dřívejších společnostech hrála určitě velkou roli, uh, tak byly nejrůznější legendy, pohádky, mýty, morální zásady a tak dále, který vlastně nás utvrzovaly, že v tom, že takhle to je prostě správně. To se prostě taky předávalo z generace na generaci a v podstatě to byl ten příběh, který legitimizoval tu základní konstrukci té reality. Třetí úrovní legitimizace jsou teorie, jak vědecký, tak nevědecký. A čtvrtá, a k tomu se za chvíličku dostaneme, jsou takzvaný symbolický světy, jak to líčí Berger s Lukmanem, to už je taková trošku složitější konstrukce. A oni říkají, že k udržování těch symbolických světů slouží různý, a to nazývají pojmový aparáty. Říkají, že historicky nejstarší a vlastně asi nejjednodušší v tom vědeckém slova pojetí, tak byly nějaký ty mytologické popisy. Oni jsou sofistikovanější, protože už do toho opravdu vstupuje vlastně nějaký vědecký pokus, nějaký systemizace a nějakých pojmů a tak dál, tak jsou teologické vysvětlení. Podotýkám, že stejně jako ty mytologické vychází teda z nějaké božské podstaty, ale už do toho vstupují i nějaké v fotovkách reálné bytosti, typu nějakých těch svatých a tak dál. Takže ta teologie je vlastně o něco sofistikovanější. Mimochodem, co ta mytologie byla ještě sdílená tím obecným obyvatelstvem, toho problém, kde to vědění a není a co se má zkoumat, tak od té teologie, filozofie k vědě postupně Přecházíme zase do té uší a uší skupinky nějakých těch specialistů na tu legitimizaci. Neboli ty mytologii ještě vlastně mohl každý docela dobře rozumět, a až vám nějaký vědec začne vyprávět, že prostě jako tohle je jediná možná cesta k něčemu, tak si řekne, to, no tak když to říká ten člověk, on dlouho studoval, že jo, a dlouho tomu věnoval, jako, on, tak to je asi jako pravda, že a tomu přece nerozumím, já jsem vůbec obyčejný člověk. No. Mimochodem, prosím vás, to je asi úplně nešťastná perspektiva, tohle, ta perspektiva těch uh, obyčejných lidí. že no? Uvedu uh, to na jednoduchém příkladu. Jo, ve společnosti, kde to opravdu jako úplně destruuje, uh, typickou ukázkou je, uh, třeba v české společnosti, lidi mají strašný ostych z toho nahlídnout do nějakého textu, nějakého zákona. Říkají, prostě k tomu potřebujeme prostě toho super právníka, že jo, který mu dáme prostě ty tisíce, aby to prostě jako nám nastudoval a vysvětlil a tak dále. Tak opravdu tohle jako až zbošťování těch expertů je podle mě velkým nebezpečím společnosti. Jo. Tak tím lehce odbočujeme, ale tím jenom mířím k tomu, že ta expertní role je až přeceňovaná. Takže teologie už přichází s nějakou takovou trošku vědeckou bází, ale pořád ten božský princip. Filozofie je už daleko, daleko vědečtější přístup, no a ty vědecké disciplíny potom, to jsou opravdu ty legitimizace, my můžeme jenom tak jako obdivně zlížet, jak jsme si naznačili a říct si, hm, takhle to prostě asi je, jako, no, tak nemáme důvod, jako se proti tomu bouřit. Eh, tak bez té legitimizace eh, by to asi nefungovalo, to předávání těch institucí na ty další generace, ale zejména ty poslední legitimizace, zejména ty vědecké legitimizace, jsou značně diskutabilní, protože jako my nemáme možnost je nějakým způsobem úplně jednoduše rozporovat, tak na to musíme brát ohled. No a aby jsme teda zakončili tu trojčlenku, říkali jsme, musí se to vyjádřit na venek, musí se to v fulzovkách těch našich myslích stát něčím objektivním, co s náma vlastně jako s lidma nesouvisí a musí to pak střebat ti noví, míněno ty nové generace, tak jsme u toho třetího procesu, což je ta internalizace. Tak ať už internalizace nebo socializace obojí je to tež. No a platí, že opravdu, když se narodíme, tak jsme opravdu ty tzv. nepopsané knihy, jak tomu teda říkají mnozí myslitelé. Jenom se tvrdí vá, ale znova bych řekl, že těžko asi prokázat, že má člověk nějakou predispozici k té společenskosti. No? Takže to, že byste se chtěli úplně z té společnosti nějakým způsobem odloudit a tak dál, tak je spíš anomálie než běžná danost. No a já postupně od toho nejranějšího věku, a tady je potřeba přičinit ještě poznámku o dalším inspiračním zdroji, ze kterého Berger s Lakmenem čerpají. A, to je teorie zejména George Herberta Mida a jeho rozděleného Česky bychom asi mohli říct jáství, v angličtině je to self, ale česky se to blbě překládá. On pak používá dvě nějaké ty složky I and me, odkazují v detailech teda na samostatnou přednášku, která je k tomu nahraná. A, a, a oni říkají, že prostě já postupně, tak jako to vlastně líčil už ten mít, se nejdřív učím od někoho, komu říká už mít významní druzí. V angličtině zpravidla significant others, v češtině to nezní možná tak skvěle jako v angličtině. A vlastně přes ty významné druhé já vlastně navstřebávám ten sociální svět minimálně aspoň ten malinkatý. Jo, když ukážeme jednoduchou ukázku, tak typicky Gendrově asi nekorektní útok na dámy v tuhle chvíli, ale asi ho přežijeme na etický komisi, když to přijde na přetřes. Typicky na pískovištích třeba si menší děti občas hrají na maminky a tatínky. Jo? A gendrově nekorektní je, že si myslím, že k tomu většinou děje holčičky, chlapečky a chlapečky si moc na tohle hrát nechtějí. Ale proč to říkám? Je to proto, protože to, co ty lidé bezprostředně vidí u těch svých významných druhých, u těch nejbližších, typicky třeba u těch rodičů, že jo, tak je výkon té jejich rodičovské role, další pojem, který teda Berger s lekmenem mimochodem taky používají se sociální konstrukci reality, no a z toho navstřebají, jak se dělá to tatínkovství a to maminkovství. Mimochodem je docela zajímavý, ale to je jako postřeh mimo sociální konstrukci, reality pozorovat ty děti, jak si hrají na ty maminky a tatínky, protože samozřejmě lidé co zprozrazují a, o tom, jak to v těch rodinách funguje. Jo? Tak to je jenom takový jako, a, sociologický postřeh. Pár Excelán z pískoviště. Já jsem chodil na pískoviště s dětma poměrně rád. A, a, jenom ti, co tam byli, netušili, že tam nechodím kvůli těm dětem, ale a, že tam chodím kvůli sobě. Uh, abych zkoumal. Dokonce si pamatuju, že svého času uh, jeden z rozhovorů pro českou televizi jsme natáčeli na pískovišti, kde si v pozadí hráli moje děti, tak to jsem považoval za kouzelný, že přijeli až na pískoviště. Tak jo, uh, ale pojďme zpátky od pískoviště. Uh, my jsme skončili teda u Mída a u toho, že od těchto těch významných druhých nejdřív načerpávám vlastně nějaké ty role, nějaké ty jako vlastně docela jako elementární věci, co jsou v tom nejranějším životě pro mě viditelné. A začínám se trošku zorientovat uh, v tom, co po mně vlastně ta společnost chce, co po mně chce, abych se naučil, co chce, abych se internalizoval. Uh, uh, podotýkám, uh, že tenhle proces samozřejmě nikdy nebude asi úplně dokonalý, jo? tak jak to tady máte napsáno uh, na tom konci toho slajdu. A uh, zase, řekl bych, zcela konformně s mídem Berger s v té sociální konstrukci reality líčí, uh, že to, co probíhá nejdřív, zejména teda v tom dětství, je takzvaná primární socializace. Takže já navstřebávám všechny tyhle požadavky a to, co je důležité, je, že po těch takzvaných významných druhých, který tak lemují zejména tak ten předškolní věk dost dominantně, tak potom přichází, a i mě se zaklíčil, a Berger s Lakmanem to v podstatě jenom rekapitulují, období, kdy jsem schopen pochopit, i nějaké očekávání té širší společnosti, to znamená ne už jenom roli tatínka a maminky. Mít tomu říká a Berger s Lachmanem ten pojem přebírají generalized others, neboli ze všeobecněný druzí, ale česky je to teda zlámaní jazyka a potom ještě chvilku jeho vracení do úst. A, a, a až teprve jsem schopen opravdu pochopit vlastně ty relativně komplexní role ve společnosti, tak se stávám tím plnohodnotně socializovaným členem. Jo? Tady se ocitám, aby jsme to věkově nějakým způsobem zarámovali v tom českém prostoru, tak někde na konci té povinné školní docházky, kde teda ten jediný už opravdu tyhle nějaký komplexní věci chápe. Důležitá je postřeh, ale není zase originální u Bergera s Lackmannem, je, že tyhle ty následní procesy, že tyhle ty primární procesy a potom ty následní procesy nejsou stejně důležitý. Změnit to, co jste navstřebali primární socializací, je nesmírně obtížný, ne ale nemožný mnohdy. Změnit to, co probíhá potom, bývá relativně snadný. Tímto teda říkám, že Berger s Lakmenem poměrně konformně s ostatními autory říkají, že potom může docházet k nějakým sekundárním, terciárním a tak dále socializacím. Ale Berger s Lakmenem a to si necháme asi už na příště, protože čas nás už začíná tlačit, já to vidím na hodinách ale zvládli jsme to hodně, tak říkají, že samozřejmě i resocializace je možná. A říkají, že pokud by mělo dojít k úspěšný resocializaci, to má úplně změně v podstatě toho našeho naladění, změně té naší reality, že úplně jinou realitu teď budeme vnímat jako tu objektivní, pro nás správnou, tak by bylo fajn, aby to fungovalo, aby zase jsme měli ty nám blízké, kteří nás budou utvrzovat, měli jsme ty legitimizační schémata a tak dál. Takže tak, jako to vzniklo na začátku, tak by to muselo být v úplně jiných konturách vzniknout i na konci. Připomeňte mi, když tak příště, že tohle byl slide, který jsme skončili. Přeju vám pěkný den a budu se těšit za týden opět. Naschle.